Vážení přátelé sportu, rok se s rokem sešel a město Kralupy nad Vltavou ve spolupráci se sportovní komisí pro vás připravuje už druhý ročník slavnostního vyhlášení nejlepšího sportovce Kralup nad Vltavou. Své nominace můžete zasílat do 30. března 2010 na e-mailovou adresu sportovec2009@mestokralupy.cz nebo SMS-kou na mobil 777 798 231.